Dobrý den. Já jsem Hyhlík a jsem lichožrout. My lichožrouti můžem za to, že se vám doma ztrácejí ponožky. Safra, kde mám druhou ponožku? Když se někdo sežral nebo co? My se totiž vašima ponožkama živíme. Pamatuj si, nikdy nevezmeš celý pár. Vždyť jo, vy jednu, my jednu. To je fér, ne? My lichožrouti jsme doteď žili jen v knížkách. Ale letos se za vámi chystáme i do kina. Lichožrouti, to jsou určitě oni. Uvidíte, že být lichožrout je jedno velké dobrodružství. Najít svou rodinu. Držte se lidí. Ale držte se od nich dál. Ochránit ji a naučit se žít s vámi lidmi. Nesmíte nás už nikdy chytat a nikam zavírat, jasný? To chce odvahu. A tu my máme. Nejsme totiž žádní fuscháči. Jsme lichožrouti.